malička. Něco si neznámého ve mně nesmírně táhlo zpátky v baroku. Byl jsem úplně fascinován barokní architekturou. Kreslil jsem si barokní kostely, varhany. No a když jsem měl možnost položit ruce na klaviaturu, tak najednou místo toho, abych vědomě hrál, tak jsem jenom úplně bez úsilí sledoval, co ty moje prsty vlastně provádějí. A oni si sami běhali po klávesnici a hráli hudbu. A postupně jsem začal zjišťovat, jaká je to hudba. A opět stopy vedly k 17. století. Mám za to, že hudbu jsme nedostali jako lidstvo jen tak pro nic za nic. Myslím si, že v životě člověka má svoji úlohu a všechno, co se tady na zemi odehrává, je
podřízeno nějakému vyššímu řádu a tu hudbu svým způsobem jsme dostali jako takovou hračku, skrze kterou můžeme ten řád vystupovat nebo najít některé jeho případy, které třeba jsou zrovna aplikovány v hudbě. Takže si myslím, že skrze ty moudré principy, které jsou v hudbě jejím základem, můžeme potom to naše poznání rozšířit i dál, anebo nás to vlastně přirozeně vede. Ta hudba není jenom pro pobavení a pro rozptýlení, ale když ji děláme, tak cítíme, že jsme taženi právě k poznání čehosi, co je za tou hudbou a vlastně za životem vůbec. Mě láká vůbec jako hra na barokní housle. Spíš toho, že je to něco nového, co vlastně studuju. To je něco, co mi nedali na škole, co mě neučili. Když se třeba hraje to baroko normálně, tak se mi to nelíbí. Já nejsem asi moc člověk do téhle doby, takže pro mě se to přesně hodí, tahle muzika v podstatě. Taková křehká, ale zároveň i veselá, vlastně bujná, ale taková jednoduchá. A dá se v ní vyjádřit vlastně cit. Já jsem předtím dělal stroj vedoucího metra a hrál jsem současně s tím a tuším, že předloni jsem ukončil svůj pracovní poměr v metru a začal jsem dělat jenom muziku, protože už se to dohromady nesnášelo, takže jsem šel tam, kam mě srdce táhlo. Já jsem staromilka asi od narození, mám ráda strašně věci starý, jako nemyslím jenom hudbu, potřebuji v životu je spoustu jiných věcí. Optimistická. Je tam podle mě ideální spojení melodičnosti s krásnou harmonií, která na člověka vlastně působí strašně intenzivně, ale přitom něm vlastně nevyvolává žádné negativní pocity. Ta hudba není napsaná proto, aby se člověk nějak prezentoval před lidma, aby ukazoval, co všecko umí zaspívat, ale spíš, aby lidem něco předal, kousek sebe, kousek svýho citu. Já vím, že za vás.
padá zase, jo? To bylo jako jízdu. Bylo ještě jedno, je tady ještě taky tečkovaně sní už, jo? Hledání vlastní tváře, toho, kým jsme z hlediska určení vlastní minulosti. Je, že v tom raném baroku se jedná o takový obraz nebo odraz nějakého ideálního řádu, kde všechno je v pohodě, všechno se vším souzní, nic se tam příliš nehádá a nepře, nic se tam nedělá na schvály. Takže když posloucháme tu hudbu nebo ji hrajeme, tak máme pocit, že se dostáváme do jakéhosi stavu harmonie, souznění do společnosti, kde jsou si všichni sympatičtí a navzájem si třeba pomáhají, nepřekážejí, jsou vlídní. Krásná raně barokní hudba je dnes bohužel k dispozici pouze v knihovnách a v archivech ve formě starých rukopisů a tisků. Takže aby vůbec zazněla, je třeba nejdřív ty staré rukopisy přepsat do moderní notace ze starých hlasových knih a partů, udělat partitury a teprve potom můžeme tu hudbu začít zkoušet. A naprosto nedílnou součástí té práce je snaha o to, aby ta hudba zněla pokud možno úplně stejně nebo aspoň velmi podobně jako tenkrát před 4 staletími. Způsob, jakým se tenkrát hrálo, zpívalo i skládalo, vycházel z hlubokého vědomí a znalostí o působení zvuku na člověka. Většinu těchto znalostí jsme bohužel na naší vývojové cestě trošku postráceli. A shodou okolností zrovna v 17. století nebo v první dvou třetinách 17. století to v hudbě bylo nesmírně silně obsaženo. Ne, že by jinde nebylo, ale tady je to dost výrazný a proto mě to láká. Proto jsem se rozhodl se tomu věnovat a odhalovat to, anebo to přibližovat i ostatním. Cítím to jako nějaký vnitřní tlak. Mě to do toho žene. Je to tam strašně hustý.
Mnoho lidí se nás často ptá, proč hrajeme na ty staré nástroje, proč se trápíme s barokníma houslema, se střevujíma strunama, proč hrajeme na nástroje, které se obtížněji ovládají než třeba ty dnešní, ale my je považujeme za naprosto dokonalé a nejlepší pro tuto hudbu. Naopak, když se zkusí hrát na nástroje moderní, tak zjistíme, že daleko méně funguje. Něco, co chybí nám v této době, asi nejvíc klid. A proč si ji věnuju? To není věc věnování se jenom
třeba profesionálně, nebo přípravy profesionálně, a myslím, že to je způsob života. Čtvrtý den začíná vlastně s pianem. Tam je na té rezonanci na tom novém chordu. Šestým taktu. Jo, třeba do čtvrtýho taktu piano. Šestým taktu na první. Tady jeden sekund. V žádném případě si nemyslím, že by se z nás mohli stát nějací barokní lidé. Než abychom se vraceli někam do minula, tak bychom rádi trošku asi to minulo přenesli teď sem. Hudba je taková dáma, která si neustále přepíká kostýmy. Ty doby opravdu nemají v sobě podstatný rozdíl, protože to základní je neměnné a to neustále zůstává. Se la se na se o ma.
Každopádně pro nás dneska hudba není takovou vzácností, jakou byla pro naše prapředchůdce před 300 lety. Dneska nás hudba obklopuje na každém kroku, stačí zmáčknout knoflík na rádiu, na magnetofonu, na přehrávači, na videu a okamžitě jsme obklopeni hudbou a často jsme obklopeni hudbou, aniž bychom chtěli, protože můžeme zavřít oči, ale nemůžeme zavřít uši. Proti naší vůli se nám toho do mozku valí strašně moc a někdy je to až nepříjemné. Ale tehdy to tak nebylo. Tehdy, pokud lidé chtěli hudbu, tak si ji museli sami hrát, museli si ji sami zaspívat. Hudba byla svátkem, hudba byla něčím nádherným a vzácným. Tahle hudba není ničím historickým, ničím, od čeho jsme vzdáleni 3,5 století a co vykopáváme anebo exhumujeme z hloubky. Je to něco, čím v současnosti žijeme, čím, když to hrajeme, žijí i naši posluchači, co dneska funguje stejně jako tehdy a bude fungovat i v budoucnosti. Takže pro nás je to něco ryze současného. Napřed to člověk nebere moc vážně, nebo je to trošku něco jiného, než čím se zabývá jinak. Ale pak jako najednou zjišťuje, že to je skoro až jako utišující lék, až to přechází skoro v drogovou závislost. Možná. Najednou se ocitne v jiném světě, v jiné době a ta doba je mu najednou upodivu možná čím si bližší, než to, v čem žije. No. Tehdejší lidé museli tu hudbu slyšet jinak než my. Měli zřejmě větší citlivost uší a
byla pro ně skutečně čímsi vzácnějším a asi je taky více ohromovala. Ale přesto si myslím, že mnoho prvků této hudby dokáže působit úplně stejně na dnešního člověka jako tenkrát. Jsou to právě ty prvky, které nás vedou k pochopení a k procítění toho vesmírného řádu, který je za celou existencí. A myslím si, že tahle hudba obsahuje řadu prvků, které jsou schopny nás postupně navést na cestu k pochopení svého principu, svého skutečného domova, svého původu, anebo podstaty všeho bytí, to znamená i nás, protože to je něco, co vlastně člověka, i když to občas nepřiznává, úplně nejvíce všeho zajímá. Kdo je, co je, odkud přišel, co tady má za úkol.